V neděli 15. října se v Hlineckém skautském domově v ulici Nad Parkem pořádala pro místní středisko junáka českého skauta Skála Hlinsko velice důležitá událost. Po 4 letech totiž proběhl řádný střediskový sněm, kdy se hlinečtí činovníci, tedy ti, kteří se aktivně věnují volnočasové výchově dětí a mládeže v duchu skautských myšlenek, chodu oddílu a celé místní jednotky, volí vedení na další období. To bude oproti tomu poslednímu rok prodlouženému pro koronavirovou situaci 3leté. Toto setkání skauti naplánovali na 16. hodinu a na jeho slavnostní zahájení se zpěvem junácké hymny krom zmiňovaných delegátů dorazili i zástupci kmene roverů a rangers, což je věková skupina mládeže a mladších dospělých vedoucích, dospělých členů Old Scouti a jako čestný host také starosta města Hlinska Miroslav Krčil. Jsme rádi, že pan starosta naše srdečné pozvání přijal a zavítal mezi nás, zmínil Roman Hampej, vůdce střediska. Kromě samotné volby vedení střediska, revizní komise volených členů střediskové rady a delegátů na sněmy vyšších organizačních jednotek, okresní a krajské, byly na sněmu prezentovány zprávy z činnosti jednotlivých oddílů, z činnosti stávajícího vedení a o hospodaření jednotky. Těší nás, že z nich vyplynulo, že se skautingu v našem městě daří, řekl Roman Hampejs. Také byly předány medaile za činovnickou práci udělené krajskou radou. Hlasování, tedy volba do činovnických funkcí na další období, proběhlo téměř bez změn. Nové střediskové radě přejeme, aby se jí dařilo dále utužovat příjemnou atmosféru v našem kolektivu a zdolávat všechny nástrahy na naší skautské cestě, dodal Roman Hampejs.